předchozím videu jsme si řekli o dovednosti strategických podnikatelů a tou bylo nadšení. Dnes spojení. Spojit nespojitelné je naše přirozená dovednost. Černá a bílá jsou jen zdánlivě jiné barvy. Muž a žena jsou jen zdánlivě jiní lidé. Teplo a chlad jsou jen zdánlivě jiné energie. Vše je jedno a zázraky se dějí právě ve spojení. My jsme spojeni a obsahujeme vše, na co pomyslíme. Každý z nás obsahuje sílu muže, samuraje, který v pravý okamžik míří na cíl a stíná hlavu. Každý z nás ale obsahuje také lásku bohyně, která hýčká, léčí a přijímá vše. Ve spojení se rodí nový život. Ve spojení vznikají velké věci. Ve spojení jsme šťastní. Ve spojení jsme superhero s našimi magickými schopnostmi. Není jedna pravda. Ve spojení jsou všechny pravdy. Každý má svou pravdu a naším cílem je spojení. Uctěme bílou, uctěme černou, uctěme západ i východ. Spojme se. Strategický podnikatel touží po spojení a zažívá ho pokaždé, kdy do svého života integruje těchto 10 dovedností. Nechť vám poslouží těchto 10 nových dovedností strategických podnikatelů. Bylo o nich těchto 10 krátkých videí a je o nich i článek, který jsem právě na těchto 10 nových dovedností napsal. Článek si můžete stáhnout tady pod videem a já vám přeji, aby vám tyhle dovednosti posloužily nejen v podnikání, ale i ve vašem životě. Abyste tyhle dvě věci spojili a žili jste jako jedno.